Dobrý den, milí diváci. Je čtvrtek 20. dubna a v Moravské Třebové začínají tradiční Dny slovenské kultury. Pojďte nahlédnout společně s námi. Letošní ročník je specifický v tom, že zároveň je 760 let města. Takže budeme věnovat i Dnům slovenské kultury větší pozornost. Slavnostním večerem provázel Přemysl Dvořák, který na jevišti uvítal významné představitele Moravské Třebové a Banské Štiavnice. Starosta Miloš Izák a primátorka Naděžda Babijaková podepsali smlouvu o další spolupráci. Tak spolupráca je len 20-ročná, nie 22-ročná. Vlastne v roku 1997 bola podpísaná akási dohoda o spolupráci. Tak celé to obdobie tá spolupráca akože funguje s tým, že hlavne teda v oblasti kultúry a takých vzájomných návštěv. Pan starosta a paní primátorka řekli doopravdy, my ostatní jenom symbolicky na partnerství dvou měst v České republice a na Slovensku. Jak zmínila paní primátorka, není to jenom těch 20 let, ale předtím byla spolupráce mezi okresy Žďár nad Hronom a Svitavy a potom, jak se okresy oba rozdělili na menší okresy, jak u nás, tak na Slovensku, tak zůstali jsme si prostě takhle nejblíže a uzavřeli jsme partnerství, jak bylo tady zmiňováno. Takže já jsem osobně velmi rád, že jsme se vydali touhle cestou a že se nám daří ten festival držet na nějaké úrovni a dělám proto sám maximum, protože já, co by klasický Čechoslovák, tak mě na tom velmi záleží, protože navíc z Banské Štiavnice pochází můj táta, takže mám k tomu takový i krevní pouto. Pozvání na letošní Dny slovenské kultury přijal i senátor Radko Martínek, kterého jsme se zeptali, jak vzpomíná na začátky tohoto festivalu. Určitě vzpomínám, i když je to strašně dlouho a postupně už tady je jenom málo těch, kteří u toho prvního byli, ale už tehdy to byl neuvěřitelný zážitek, zvláště proto, že umělci, kteří tady tehdy vystoupili, tak byli zvaní v podstatě výjimečně do České republiky, protože sem jezdili všichni možní jiní, ale zdálo se, že ti, kteří před té předcházející době zde byli často, tak sem nemusí. Takže si to vážili. Hlavním bodem zahajovacího večera bylo vystoupení kapely Romano Stylo, která vznikla před 4 lety. Členové kapely prošli akademiemi na Slovensku a v Maďarsku. Vedle dvou houslí, cymbálu a kontrabasu mají v hudební sestavě i klavír a kytaru. Jejich styl je v některých momentech zajímavým propojením klasické kultivovanosti s jazzovou odlehčeností a romskou ohnívostí. Pane starosto, co pro Moravskou Třebovou znamenají Dny slovenské kultury? Přece jenom 22. ročník, lze hovořit o nějaké tradici? Určitě je to velmi významná akce, jedna z nejvýznamnějších v kulturním životě města a můžu jenom konstatovat s velkým uspokojením a radostí, že máme nejstarší ročník tohoto festivalu v České republice a za náma jsou České Budějovice, které se nás snaží dohnat, marně doufám. Moravská Třebová v letošním roce slaví 760 let od svého vzniku, co byste jí popřála? Naozaj z celého srdca želám mestu, ako aj jej obyvateľov, aby sa im darilo, aby tu mesto sa rozvíjalo, aby si vážili ten svoj domov a aby hľadeli aj na tie medziľudské vzťahy, pretože v dnešnej dobe sú naozaj veľmi dôležité. Dny slovenské kultury pokračovaly bohatým programem i v následujících dnech. Návštěvníci se mohli těšit na divadelní představení Paradise Picture nebo sobotní vystoupení folklorního souboru Ondráš. Kromě slovenských umělců zavítala v neděli do města rovněž slovenská sekce Pražského divadla v Dlouhé s představením Deň, kedy zomrel Gagarin.